Po přerušení se rozjela výstavba nového parkoviště na ulici Družební. Spolek Vlčovjané upravuje objekt i zahradu, kde dříve sídlila Kopretina. Lenka Sabo-Hrůzová připravuje se svou kapelou novou desku. V Příboře firma Světelský provedla betonáž dálničního mostu. Nabídneme první část třídílného kvízu o ceny. Závěrem archivní pořad po stopách kopřivnické architektury, který se zaměří na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Vážení diváci, vítám vás u obrazovek a přeji vám pohodový den. Základní přehled témat zahájil v pořadí 12. vydání kopřivnického magazínu roku 2020. Vláda v úterý 14. dubna rozhodla, že rozvolňování dosavadních přísných pravidel kvůli epidemii koronaviru bude probíhat postupně v 5 fázích. A tak věříme, že postupně také bude přibývat zpráv, které vám v našem vysílání nabídneme. Dnes mimo uvedené také zmíníme propojení Lubiny a Frenštátu díky nové cyklostezce. Kopřivnická radnice díky dvou dotacím uhradí všechny náklady na územní studii krajiny. Nový internetový obchod navízí dovoz potravin domů a ke konci března je nezaměstnanost v okrese Nový Jičín mírně nad 3%. TV stanice Rebel 2 Slušný kanál ukončila vysílání a nechybí také informace z radnice. Celý přehled znáte a teď už podrobněji první reportáž.